Hele, hele. Jo. Kolik jich tam je bylo? Já to beru tak. Hele, víš, jak já to zase beru? S tím, že se sedím jako kluci a zahrajem si na hudba. Tady je něco jiného. A na rozloučenou to tam neměli, víš? Neměli. Jirduchý, dobrý den. A nehořilo celou dobu. Minule mám taky rozpalování natočený, tak teď ho budu mít taky. Já natáčím, víš? Že natáčí. Jsem předminulej ten, co jsem tady byl, jsem taky natočil. Panenka, jo. Panenka upadla. Tak mi to nevadí.